Takže ahoj, vítejte u dalšího let's playe ze hry Minecraft, ze serveru Minecraft a jsem tady společně s Dribbluem. A jsem ahoj! A s Unluxem. Ano a my jsme mu donutili, aby to uvítal, protože to neuvítal. To je tak... Konečně tady. A chce, aby bylo pod videem, aby bylo ve videu napsaný ve spolupráci s Montexem. Ne, to tam nebude. Ale bude, ne, uděláme mu radost a dáme. To bude dobrý. Se na tom... Tak co budeme v dnešním díle dělat? V dnešním díle budeme jak neočekávání stavit. Stáje, do prdele! Takže. Další moje vítání. Já byl spadl ze stropu. Když jsem tady týden nebyl, tak Harry, co jsi stál na to? Montex si změnil dům. Ale ne, neudal to sám, že mi toho dům. Ano, tak pokud se vám to nelíbí, tak Montex si prdel políbí. Asi tak, no. Takže jdeme za čistovit. No tak dejme tomu, že lepší už to nebude. Tak jdeme za čistovit. Ale já bych si to představoval tak, že tady to bude prostě vyplněný takhle tímhle. No ale já bych tam dal nějaký okna. Ještě ty ploty, takhle. Jo. Tak jo. Jasně, to uděláš pak ty. Jenom takhle to celý vyplnil bych. Cože? Tady bude ta větrná část, tady bude to potom vyplnit. No tady uprostřed bych dal to, tam budou ploty. Jako okna to by bylo moc tmavý a divný. Víš co, tady tak. Hlavně divný. Tak jo, postavte to vy a udělám ty přihrádky na ty koně. Dívej, tady na tom, tak bych takhle dal ploty. Jasně, a nad tím bude zase to prkno, takhle? Ne, tam to bude normálně takhle. Takhle. Jo, takže takhle to bude, a dobře. Potom, a tady to bude potom vyplněný celý. Kompletně. Jo, tady úplně kompletně. Mám se zeptat, mám já to tok, tady to tok? Ne. Co děláš, tady to nebude. Nedělej, aha. Protože to by pak vypadalo hodně blbě. Já neznám vaše plány, takže jako... Tak proč se nedívám, co jde? Protože ještě není uveřejněný. Fail. Ale skoro. Ach jo. Ach ta paměť. Já, no, tak já jsem tady týden na dům. Byl na horách a vypadá to, že ho to hodně bavilo. Strašně. Ale už mě... Daj všichni na horách. Ale už mě vlastně na Ty ještě jsi neuměl na snowboardu. Ne, já jsem se učil. Ale jo, pohodě. Já jsem to taky musel učit. Nejlepší je, když na snowboardu spadneš a pak jedeš dolů. Jo. Teď větší prdel. Tady máš ty ploty, tak běž udělat ty přihrádky. Jo, daj. Nechcete ten koním udělat ještě ty nějakou... Nechceš se jít vyspat? Jo, já jdu. To by bylo lepší, než tady. Když tady přemýšlet, jestli vás to koně nechci. Blue, dáš mi další příděl. Mně už došly Rotten Flashe skoro. Ej, jako člověk bude na půl staku Rotten Flashe a on to hnedka zežere. Tyjo. Já je někde ztratil, já jsem připojil. Jo, já je někde ztratil, V břichu, že? Všichni jsem sebral já. Ale tak já to udělám jakože nějakou takovou, tady bude ta množička, Na páření. Můžete dát AFK. Aha. Ne. Ne. A nebo. Konečně. A máme chycenýho Unluxe. Teď mi to přijde moc velký. No to bude v pohodě. Když si to tak vemeš, tak myslím kůně široký 2 a dlouhej 3. Dlouhej není 3, dlouhej je 2. A kde jsi na tom byl, no? Když je dlouhej 3? Takový kůň. Tak to není, Luky, to si pleteš, to není kůň, to je stodoška. Ach já. To je jedno. To je všechno. To je dále. Já nevím jak ty, ale já bych to udělal, že ty... Ne, nic. Yes. No prosím. Tak... Oni se množí sami, takže nepotřebuju množičku, že? Kdo ti to řekl? Blue. No, Blue taky občas neříká pravdu. Co to je? A máma chycenýho Montexe. Už ne, utek. Je to dezerter. A jo?
Tak, tady bude. Chceš ještě jeden? Počkej, tak. Montex papa. Montex papa pitičku. No Montex papíka. Ach jo. Aha. To je na černý koně, to je na muli. Cože? Já jsem na... černý kůň. Cigán, tapme ho. Na něj, Lukáši, na něj. Jo, tak bych to takhle nedělal, hele. Já bych to rozdělil podle barev. No však jo, ale jakože... Já bych to dělal teda osobně, jakože... Ne podle barev, že každý bude mít svůj styl. Jo, no, pravda. Tak víš co, ale to bude pak to, víš jenom kolik máme teďka koní, pak až začnu křížit. Jo, no to má Dušan drblu pravdu. No tak aspoň bych rozdělil ty muly a osly od ostatních. Jo. Takže to bude sice na muly a na osly. Jo, takže tam zažneme. Takhle bych to udělal velký. Jednu jo, pro jednoho, no. A já jsem to úmyslně jsme to s Unluxem stavili tak, aby se to dalo, aby ten kůň vyskočil, aniž byste se hodili. Já vám to teďka nějak předvedu snad. Hej, pojď sem, šerpo. Stůj. No, tady máš tohle, hoď to Unluxovi. Ano. Si dovedu svého blue koníka. Mezeru mezi tím. Jo, já bych mezi tím udělal jeden blok mezeru. Nebo jak chcete. A teďka, když vyskočím, tak se chytnu. Ten kuň moc skáče, to je strašně. Počkej, to neumíš, to je prostě amatéry, to. Dějte, chod. Ahoj. Skáče málo, vole. Co to je za koně? Tak to je jedno. Auč, tak to se trošku dělá. Au. Tak to uděláme jinak, no. Tak tady nebude tohle, ale bude tam, bude tam plot, nebo plot, ta... Branka. Branka, na obou dvou. Tak já jdu craftit branky. Ne, to udělám. Au. Jdu vycraftit branky. Tak máme tady teda mezi tím mezeru, no to ne. Co říkáš, Blue? Hej. Jako, jak to bude vypadat líp? No právě to já nevím, ale já si myslím, že bez mezery to bude vypadat. Jo, tak jo. Bez mezery to bude na větší místo, takže bych dal bez mezery. Hele, skvělý, mám tady už ty branky. Ty jo, tak tohle je epický kůň. Co, ten byl černý? A kůní chodí po zadních, kůní chodí po zadních. Au, tady ještě. Už tě bolí hlava. Au. Nechceš do nemocnice? Hej! Tam by mi zase řekli, že jsem debil. Jako vždycky. Vždycky, když tam jdu s rozbitou hlavou, tak mi nadávaj. Už zase? Jo, to vysvětlovat nebudu. Snad každý mu dojde. Vždycky, když od někoho třeba dostanu po tlamě. Což budu dostávat celkem často. No, já jsem taky trolič. Taky troll. Jo, vlastně tady jsme chtěli udělat ten soul, vlastně. Tady říkám vlastně. Wind blue. Jo, a víte, že ve písničce to, What Does the Fox Say, se zpívá můj Nick Herring. Cože? No, jako ne celý, ale... A jo, big blue, a jo. Proč mi s tím koněm nejde jezdit? Protože na něm nemá... A? Protože na něm nemáš sedlo, ty dřeváku. A co je tady to žlutý? To není sedlo, to je brnění, vole. Fakt? My tady máme neochočenýho koně. To je tak, když někdo... A proto je to buď kůň, protože já nejsem slepej a poznám brnění od sedla. Aspoň vidíte, že jsem nekecal, že všechny koně křížím já. Ani nevím, jestli jsem to říkal. Nevím.
A to je jedno, ale prostě všichni koni křížím já. Protože jako, kdybych to svěřil, kdybych to svěřil Montexovi, víte, jak by to dopadlo, když teda se zdá sedlo od brnění, no. Nedopadlo by to. Montex je hloupý, hloupá žena. Chceš plot? No, já chci bramky. Montex je prostě... No. Hej, ale Montex si spíš myslím, že jako Montex nezní jako energiťák, spíš jako nějaký jogurt. Ale on je nějaký takovej jogurt, ne? Není. Ne, počkej, já si vzpomenu. Možná. Montex žádný kůň. No, žádný jogurt není. Počkej, ale je podobný nějaký. Jo, Thermix. To je podobný. Končí to taky na X. Aspoň víte, co si budu dávat k snídaní. Ale jako co já jim k snídaní, to jako nechtíte vědět. Třeba dneska jsem měl smažený vajíčka. A nemyslím to vůbec uchylně. Můžeš, a Maxíku, můžeš semka dát ty ploty? Kam? No, tady je to totiž propojený. Aha, no, tam bude jedna. Můžeš mu něco vysvětlit, prosím. Já a co? To mám vysvětlit. Že to je rozmnožovací místnost. Aha. Ha. Duky, a kde by jinde? Byl speciálně zaparkovaný Unlock Scream. Tady ne, tady to nemůže být. Chci pojmenovat nějak svýho koně. Přemýšlel jsem, jak ho pojmenuju. Třeba Doktor Blue? Ne, pojmenuji ho Majstr Štych. Ne, pojmenuji ho Thermix. Pojmenuji ho Modrá střela. Chápu, hej Adame, Modré střevo. Hej, pojď sem, vem dvě ty a branky a hoď to sem. Jdu kraftit. Tak jedu. Chápeš? Já mám dvě fence. Aha, ty jsi přeskočil plot. Chci taky u mě. Tady máš, Je můj kůň. Kam jste mi ho čorli? Okay. Tamhle. Takhle vypadá kůň se sedlám. Ok. To přece taky vím. Až teď. Ano, jsi? Co? Nevíš, kam šel Blue? Nevím. Mě to moc nezajímá. Mně tak jedna věc, proč ty ploty jsou tady? A ne tady? Tak já... Protože tady bude vstup nahoru, víš? Aha, tak jako... Aha. Tak jako aha. Aha. Tamhle by to něco chtělo. No, ale nevím co. Nechceš těm koníkům udělat zahrádku? Jako výběh. Tady by byly dveře. 3x3 a tam by byla třeba zahrádka oplocená. Tak jsem zpátky. Kde jsi byl? Co se mít zvednout telefonat? Jen tak jedna věc, projede kůň tady tímto. Zase jedna věc. Lukina, tady máš svýho fešnýho koně. Kde? Projede, sakra. Slez dolů. Aha. Ty vole, slez dolů. Konečně, teď si na ně můžeš jezdit. Hele. Tak to je moje sedlo, ty máš sedlo v Česce. A kde? No v který? Máme tři. Máme. V pravý dolní Česce. Nemáme tři. Tam žádný není.
tak toho mám si doma. můj rozpracovaný barák jim radši neukazuji. No, vypadá hrozně. Hele, buď ticho. Zatím. To, že nemá střechu a nemá tři ze čtyř stěn, neznamená, že je hrustý. Lukáš, nechci ti nic říkat, ale vlastně ti utíká kůň. Kam jsem strčil to sedlo, pro boha? Pro ten flash vám nedám. Pada. Ne, by to zežral. To je divné. Že ty jsi sedlo černý. Jedno sedlo. Druhý. Tak si holci budeš muset najít nedrpevnost. Hala. No, myslíš, že jako já do ní půjdu? Přece jsme se domlouvali, že jedno sedlo je moje a jedno Anlaxovo. A který je moje? My se domlouvali takhle. Teď jsme to říkali v tom let's play. Jo, proč jsi na něj nekoukl? Já jdu asi do nedr pevnosti. Tak hodně štěstí. Už se těším, až se tam objeví Montex was slain by... Ne, Montex fireballed by ghast. Nebo tak nějak, Blaze. Prostě něco z těch potvor. Můžu si vzít, prosím vás, mrkev? Prosím. Kdo ti to dovolil brát mrkve? Já jsem si ho nevzal. Měl jsi sežrát ještě ty svý ten flaše. Já už je mám sežraný. No, tady vidíte, to. Jak mám, tak si musíte krmit. Musíte krmit dvakrát. Ale jako dostaneš zase příděl, jo? Dobře, no, tak pojď sem. To je tvůj příděl na... A už nic nedostali. Pět mrkví? Cože? Jo, pět mrkví, to máš na celý hangar. A jestli máš problém, tak si běž něco zabít. A jestli mi zabiješ nějakou krávu nebo slepici, tak pak zabiju tebe. To si budu muset pod hradem pěstovat na černo nějaký mrkvičky. Jo, Adame, co ty na to, že bysme měli jakože starost? Vymyslel jméno města. Montex, Adlax, Blue, to je divný. Ne. Drž hubu, tebe jsem se na nic neptal. Tak Adlax, Blue, drž hubu. Tebe jsem se na nic neptal. Až se tě na něco zeptám, tak se tě na něco zeptám. A ty to poznáš. Možná. Jsem taky zákeřnej strašně. Blue je na mě zlý. Na koho? Na nikoho. Přejte mi štěstí. Proč bych měl? Protože jdu do nedru. Tak snad neumřeš při první střele. Hej, Anlaxi, těším se, až sklidím tu farmu a dáme si spolu mrkvový hody. By to bylo potřeba. Jako, ono se to zdá, ale my už nemáme vůbec žádný zásoby. Ono totiž Montexi sem přijde. Hele, můžu si vzít nějaký mrkve, vy mu řeknete jo, a on si jich vybe půl staku, jo. A no, pak to někde zapobede, jo. Hej, ne, já se podívám schválně do tvých čestek. Tam najdu jídlo, Lukáši, tak... proč mám pocit, že tam mám nějaký jídlo? Opovaž se! Ne, hezky tam půjdu první já. Ačkej, já se prostě... Wow. Tak jo, to je zákeřný, nic. Dobrý. Nic. To je strašně hnusný. Hej, nelez do těch čestek, máš na to zákaz. Pes! Zab ho! Ty jsi viděl. Ne. Zastav ho! Teď to po mně. Počkej, tak to je napadení úřední osoby. To máme pokutu jednoho stejku. Hele, nech to. Tak jo.
Ty jsi tady... Nic. Řekni mi, proč máš 18 čestek? Protože... Nemáš aby žádnou plnou. Aby mi to ladilo. Ach jo. Si nemůžu dělat prostě dvě čestky. Jako každý normální blue. Řekni mi, jako máš jak to, že máš v čestkách tři kbelíky. No, žádám vysvětlení. No, teda jo. já jsem uchyl svý koně. Nějaký green mi to tam strčil. Jaký green? Žádný green tady není, ty hajzle. Kdyby byl, tak už je mrtvej. Nějaký blue. Takže ty mi jako nadáváš, ty. Ne. Nechtí, abych si vycraftil té dečko a hodil bych ti, abych ti ho hodil k těm tvojim psům. Kdybys jednoho nezabil, tak ten půjde pod tobě. No, já myslím, že ten dečko by je spolehlivě zneškodnil všechny. Já hořím. Tak co mám, Maxi, už jsou ty stáje dostavěný? Ne, nejsou, protože mi nějaký blue nedal sekerku. Chceš sekerku, já ti hodím sekerku. No tak udělej, hoď. Brkve. Jo, a já se dívám, kdo to žere. On to není Montex. Jestli jste vyvlátil nějakou mrkev, pan Maxi. Neboj, do té doby budu sežraný. Potvora. Vidíte, tady se žádný člověk nemůže ani pořádně to sehnat jídlo, protože to je jenom hej Blue, ty máš nějaký jídlo, jo? Něco málo. Zítra zajdu do čestky, jo. Celý barák plný dortů vyžranej, ty jo. Tak. My máme dorty. Adlaxi. Nemáme dorty. Počkej, hodí se na mě. Adlaxi. Unlaxi, pojď se na mě. Nemáme dorty, nemáme. Já už ne. To je jako fakt. V nedru, jo. Jo. Dobrá smrt. Ach jo. Ale ne, musíme taky Montexe za něco pochválit. Šikovný Montex. Teď ale za co? Za to, že zemřel. Ale to není pochvala, to jako musím nějakou pochvalu. Jo, Montex tady nám vzorně zabíjí Endermany, takže máme asi 4 Enderperly. A v dalším díle, což už bude 5. díl, se půjdeme podívat do... Nebo zkusíme to najít a jmenuje se to... Ne, já vám to neřeknu, vy to budete muset uhádnout podle toho, co ukážu Unlaxovi. Co to bude? Já to nevím. Ano, co to... To nikdo nepozná. Já jsem totiž takovej Minecraftí expert, takže já to nevím. On ani neví, co jsem mu ukázal, vidíš, no? Tak aspoň bude mít Montex důvod se podívat na to video. Aspoň se budu muset kouknout na video. Yeah, by Montex. To si nemohl vyklopat. Kolik diamantů? To jsou další dia? Ne, to jsou furt ty samý, jenom... Tak proč tu knížku Vorně už nevyhodil? Kam ju mám dát? Moje... Tam by se to líbilo. Tak, ne, moje... Stáje jsou hotové. Ještě to jenom osvětli. Číkula Unlax, číkula... Ty utekl kůň! Teklo ti jich víc. Montex jsou taky. Jedno, můj tam doufám přistal. Hele, nejlepší, kdybyste mě teď viděli, já jsem prostě teďka úplně na... Tak tam je jeden blok. S bohem krutý světa. Ne, s bohem Montexy. Tady je někdo hodně chytrej. Nechtělo se mi to chodit domů. No, tak s těma věcma, jo. Já neměl nic u sebe. Je, mám třetí sedlo. Já už to totiž prosím něco ztratit. Mám třetí sedlo, A kde? Na sobě. Takže tohle je můj kůň. Hele, jako já chci taky sedlo. Nech jedno sedlo, Lukáškové, no jo, ale já mám tady toho svého bílého jako.
Jo, hej, poslouchejte, poslouchejte. Tyhle ty dva koni jsou Anlaxovi, tenhle ten bílej, tenhle černej. Tenhle ten bílej a ten vedle něho bílej je můj. Takže já mám diamantový horse armory. Já mám zlatý. No, musíte mi dát to sedlo. Jo, sedlo, sedlo. Ha, ha, ha. Jo, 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 jo. Že víš, který koně si nemůžeš vybrat. Takže já můžu si vybrat tady tohoto? Počkej. Ne, počkej, ne, toho si nesmíš vybrat. Proč? Já mám rošádu. Co to je? To ten kůň je úplně na hovno. Že? On to nevyskočí, nic jsem se lakl. Dobrý, beru si toho tok. A jo. Já jsem skočil z jedné ohrady do druhé. Hej, víš, že nám zdrhnou, Adame? Co? To sice nejsem kůň, ale jako dívej. Hm? Ještě, že tam žádný kůň není. Aha. No to je jedno, nech to tak. Tak? Tak jako, Adame, mě nezdrhnou. A kam, jakýho mám mít druhýho koníka? Si vyber. Tady toho vedle něho. Tyto dva jsou moje. Adam, že Adam chce béžovýho koně. Jo. Vedle mě je jeden takovej tmavo hnědej. No jo, ale já chci béžovýho. Toho, když budeš šlechtit bílým, tak možná někdy spadne. Jedu na koni. Víš, co je výhoda tady těchto předních stájí? Že nemusíš otvírat bramku, aby se došel s konem. Či je tady ten tady kůň? Tam není nikoho. No tak já ho zabiju. Ale víš, že když tohohle budeš křížit s tím... Hej, Adame, podle mě tohohle, toho, co máš před stájem, a když vykřížíš tady tímhletím, tak by ti možná vpadl béžový. Ale jenom možná, ne s tím černým, s tím, co je před. No tak tak ho vykřížíš. Hej, já mám mluvit na hlas, prosím. Mám mluvit víc na hlas? Jo, jo. Tak jo, v týhletý čestce si budete brát věci jenom s mým dovolením. Ano, můžu si vzít jeden horse armor. Jaký čestky? Ironovej. Jo, dobře, můžu si ty gold horse armory. Jo, ty armory si rozdělte podle toho, jaký jsem vám přidělil. Já mám iron. Tak mi doneste někdo, prosím vás, sedlo. A jo, to není tvůj kůň. Adame, nenosíš mi sedlo? To jsem potřeboval sedlky. Dobrý. Adame. Co? Nenosíš mi sedlo, abych ti mohl zkusit vykřížit toho béžovýho. Buď to je to tenhle ten s bílým, anebo tenhle ten s tamtým. Pojď mi sedlo. Adame? No. Teď máš v inventáři sedlo. Utekám! Přiveď tam toho, co je venku. Zabíjej ho, ty dřevo. Lukáš si to pojmenuje, tyjo. Tak jo, hnedka potom, co si to pojmenuješ, ty cedulky zničím, jenom abys to věděl. Já jsem tam napsal Anaxovi koně. No právě, to Anax dělá taky. Ale já jsem to nenapsal dvakrát, víš. Tak proč to kopíruješ? Já to udělal dřív. Neudělal. Ty jsi ode mě vzal ty cedulky. Počkej, koho jdeš množit? Tam tohodle s tím letím, co zdoves. A proč? To tam. Já chci zkusit, co z toho vypadne, pokud se spolu vůbec půjdou. A proč jít? To sedlo z něj nemusíš sundávat. Pojď láskej se. Počkej, já jsem si zrovna partikl. Tak? Ne. Skoro. Tak tohle pustím. Tady hnusné je zabít. Ne, nezabíjej ho, opovaž se ho zabít. Protože já ti chci dát béžovýho, víš? Tak si vem to sedlo, je tvoje. Jo.
Jo. To se léčí. Jo, name tagy si neberte, jo, ty jenom fakt, když se na tom shodneme všichni. A nebo když budeme mít 3, abych každému mohl dát jeden. Jo. Hele, Adame, Unlocksy, můžeš to nechat? Ne. Co mu děláš? Dej mu nějaký rotten flash, ať... Ne, to je moje, já, to je můj příděl. Ať u mě pořád nesomruje, prosím tě. Tak, tohle by bylo asi pro dnešní let's play asi všechno, tak. Dostavili jsme stáje. Ano. V dalším let's play asi možná si uděláme, nebo jestli chcete, můžeme ještě teďka. A můžeme zkusit nahoře udělat slamník, ale já bych se na to už vykašlal, to když tak přiděláme. Nechtěli jste v dalším díle hledat. Ale napiš ho tam taky, Adame. On to nestavěl. Tam nevejde. Napiš nad to Amontex. Nebo ale když on to nestavěl, tak tohle. Tak ale víš co, tak jako hrajeme na tom všichni. Ať už mizivě, tak se na tom taky podílel. Jen tak jedna věc, proč mě furt nejčistý cedulky? Protože to tam nebudeš mít. Aha, to jsi měl říct dřív. Napiš pod to Amontex. Ještě jednou cedulkou. Aspoň trošičku se na tom podílel. Rádi, že se vůbec připojil. Vem si vycraftil tady něco na to, takže. Stačí? Jo, tak takhle jsem si to přesně představoval. Takže. Ale buď rád, že tě tam aspoň napsal. Jo. Jo. Takže. Zdarec palec. Mazanec. Zdarec palec, mazanec. Dávejte lajky, dávejte odběry, dávejte komentáře a čím víc like, tím víc blue. Čau, čau. Ahoj. Čau. Teď bych chtěl udělat kolonku na můj.